Dobíjej. Nabíjej, pane Kiob. A to mám dneska žrál, to si dneska nažeru. Tak si dáme kabano, to bude žranice. To si narval břicho. Já nevím, co dneska... To se mi trhají kalhoty. Co to tady je? To je model. Skoro je tak jak hej, hňupe, dívej. No, co je model? Hele, čum. Motherfucker. Ty bastardi. To jsme si mohli koupit. Na to máme určitě. Dívej. Dívej, to jsme my. Dívej se na mě. Moje škýra. Druhý dám bokáre. Tak Tak jdeme na to. Já to udělám, dělej. Já to tam dám, takže tohle bude mít každý den, jo? Dobře, beru. Tak, hele, s tím jsem šil své kalhoty. 123. Ukaž jo? Já jsem šílejší. A ne, do prdele, to je byla strana. Co si myslíš, že ještě budeš podvádět, ne? Tak si tam sedí. Ty vole, co to máš za tvar? Praskla nám váha. Kdo to kupoval? Z Luťananu, ne? Hele, Na náměstí byla. sklep. Po čem jedeš, ty vole? Mi to ujelo. Pořítí, což ty mám. Tak, schválně, Tak ukaž. kolik vážím? Kolik to máme? 110 kilogramů. A ukaž já? 115, jsem Ne, lepší. počkej. Ne. Co? Ty podvádíš, ty blbé. Mázeň, kolik? Tak. Píš hňupy. To nevím kolik, nedíval jsem se. Co to je? Babák. To se zlo po mámě. Hele, tam jsem ještě štíhlejší. Ty vogo. Kámo jsem, hej, to jsem krát svému dědečkovi. Fakt? Jo. Dívej, jak vyjazuju pneumošky, to se nám ničemu. Moreny, pojďte si železo. Hej, to zítra už to tady nebude, cigáni tu budou. Hej, pojďme, barvíme, Nabarvíme to na bílo. protože červenou barvu nemáme. Fit, pat a mat. Pásovci SRO. Jo. Hej, tak, kolik asi, Tak. kolik budeme nož? Tak, a je to fit. Tak. Čum. Tak jdeme na to. Já jsem druhý Tomáš Berdych. Jsme fakt Tak pojď. jsme oblečení do tělocviku a jdeme Pojďme. na to. Roman Krojčík jde na kolo. Pojďme. Tak a jdem. Pustil jsi mi tam Justina? Je. Jo, to je jízda. Ty vogo, já nemůžu, já nestíhám. Dívej, ten kuň tě zabije. Víš, jak makám, dívej se na to, ty vogo. A konec. Já jsem druhý Usain Bolt. Já jsem mrtvej. Teď něčem. Potřebuju monstra. Jo. Mám těch A teď já. 5 gramů zvedám na každé ruce, víš co to je? 5 gramů. Já jsem silák. Počkat, kýbl ten, Ježišmarja. Do prdele, já to rozbil. Tak. Co to máš za můj kasku? Už to nevydržím. Tak, teď jsem tě zabil. Aha, tak ne. A monster ten se. Red Bull je lepší. A jde se na to. To je jak vibrátor. Já tě zabiju. A je po nás. A máme to. Tak a teď se jdeme, Tak. teď se jdeme na špas, no. Tady to máš. Co to je? To je pro vrabca. Jele, že? Nekecaj. Ty kapitalisto. Jej. Ha. Ha. Zmizel ti hrášek. Bych taky dělal machra, kdybych dědil ty tlamo. A teď tam umíš Tak, druhý den. Tak pojď, druhý Tak. Justin. A jdeme na to. Pojďme, čum. Tak jeď ty vole. Makam. Pušti. Kurva, co mi chlastáš o pivo? Teď mi to baví vás. Já jsem ale cool man. Já to asi rozbil. Co děláš ty blbe? Já jsem mrtvej. Tak druhý den je za náma. Dívej, co to dneska máme? To jsem ukradl takovému blbovi s tím, se žlutým trikem. To nám toho teda zbylo. Tak, dělej. Tak další den je to za náma. Kde je ten hňup? Už je 11:30.
Dar. Tak já jedu. Co to mi hážeš? Ty jo, my normálně plaveme. Tak a jdem. Já se dím, že se neudusíme. Tak bez tíže. Tak, máme. Máme práci. Já zůstanu počít jako. Jedu. Pojďme, jo. To jsou lejsady. A vajíčka hezký. Co si udělá? Sežil ledničku. Makám, já suchla. Jo, jdeme na to. Jo. To je nadlábnutí. 15 to je práce. A už to na to máš Co si tam ukradu? Jak nám to tady letí, ty brďo? To je rychlost. Dívej, a ty budou takhle štíhlí. Jo. Máme to. Jo. Dáme si monstra. Já mám Red Bulla, ty blbé. Ježišmarja, my jsme přibrali. Ježišmarja, my jsme blbci. Kare. Co z vás udělali blbě, prde? To je jakýsi břuch. Hele, já jsem štíhlý. Já taky. Kde se to vzalo? Jo, je to za náma. Jo. A teď si zase můžeme jít nažrat, abychom pak zase mohli jít makat. Jo. Takže vám přeji To všem. jsou aspoň porce. Firenza. Tak už to stopni. Bredeň. Sladké je tak hovno znutří, je? No dobré, už to stopni.